Bílé prdele, nemají na nás ani hovno. Co si myslíte, že máte černý hovno? Já vám ukážu toho bílou prdel. Co si myslíte, že vaše smrde? Já vůbec nemyslím na vaše keci. Jo, ty keci, ty vole keci. Jo, nemáte ani na náš beat. Co si myslíte, že tohle je svít? Já se jmenuji MC Malutky. To zase, co má 4 žaludky. Tohle je MC Tanda. A je s ním sranda. Kurva, Fanta. Já jsem jeho Fanta. Já rád poslouchám jeho beat, protože si myslím, že je to sweet. Ty si myslíš, že kurva máš velký koule, vole, a ty máš na hlavě boule. Co si kurva myslíte, že tu děláte? Myslíte, že se tady uděláte? Moje prdel je menší než ta vaše. Vole, myslíte, že máte rádi kamaše? Vole, jo, já mám radši svoje koule. Pičo, a znovu! Jo, moje jméno je MC Malutky. To prase, co má rádo 4 žaludky. A tohle je MC Standa chyba. Vole, myslíte, že je to vaše chyba? Vaše chyba je, že nevíte, co se zač. Vole, vy si myslíte, že se nač? Vaše šiltovky, to vaše háro nestojí míst než moje káro. Ta moje celina je jako celina. Vůbec nevíte, co tohle vůbec znamená. Znamená to, že si moje koule. A moje prdel. Moje prdel. A moje koule. Jeho koule. To větší než vaše boule. My jsme učitelé, naučíme vás než vy. Vy si myslíte, že víte než vševědu. Nemám rýmy, vole. Už nemám rýmy. Co ty vaše šprýmy? Vy si myslíte, že patříte víc než do rýmy? Dáme si panáka. Dál do toho piča. Ještě se před co to spraví, vole.